Jeho syn se stal obětí šikany inkludovaného žáka na základní škole Praze 11. Rozhodl se, že to tak nenechá a zahájil tažení proti vedení školy, které problém dlouhodobě ignoroval. Mým dalším hostem je Martin Abermann. Hezký den, Martine. Co vás napadne, když se řekne inkluze? Inkluze je prostě neštěstí. Syn chodil teďkon, vychodil 6. třídu, žijeme v tom 6 let. Od rodičů nebo od zdroje ze školy vím, že škola se toho inkludovaného žáka, kterého se napadl, že toho mýho syna, se ho snažila zbavit, ale rodiče řekli ne, protože ta speciální škola je prostě někde v Nuslích. A on to má teď končil 3 minuty pěšky na ten pošepňák. Vnímám to tak, to, co mi říká syn, že vlastně je to prostě neštěstí pro všechny zúčastněný. Protože dám příklad, píšu třeba diktát češtiny. Učitel musí vymezet 3 zadání. Prostě podle obtížnosti. Jo. Teď samozřejmě ty, co mají to nejtěžší, že jo, protože můj syn žádný úlevy nemá, tak prostě pácnu, udělá 4 chyby, dostane kouli. Řešeno. Ten inkludovaný, že ty, nebo ty inkludovaný žáci prostě píšou, to není diktát, oni píšou v podstatě jako doplňovačku. Že? Diktát je komplexní disciplína, takže už to je ta úlova. Udělá 4 chyby, dostane 2. Na vysvědčení mu vychází, já nevím, 4, dostane 3. Jo. Takže prostě ty děti vidí prostě tu obrovskou nespravedlnost. A vlastně já to vnímám, samozřejmě ty děti, které mají nějaké to postižení, ty jsou samozřejmě chudáci. Jo. To já nechci vůbec nějak jako zlehčovat. Ale prostě to zapojení do normálního kolektivu prostě je prostě nesmysl. Myslím, že už v nějakých skandinávských zemích se říkalo, že o toho chtějí opustit, že to je prostě jako slepá ulička. Jo. Navíc ještě z pohledu si myslím toho chlapce, když vlastně mu ta škola nahrává v podstatě trojnásobně, že má úlevy, lepší klasifikaci a ještě když přesto prostě mu vychází špatná zámka na vysvědčení, tak mu to ještě jako trošku vylepší ve škole, tak je to takový, jak se říká, prostě mazat met okolo úst, protože on pak vyjde z té základky, bude dělat třeba přijímačky, možná nějakou střední školu nebo až prostě přijde do toho reálného života, tam se s ním už nikdo mazat nebude. A on je prostě bude 9 let zvyklý na to, že prostě má jako lepší zacházení. Je to nesmysl prostě celý. Já jsem se vás pozval, protože jste občan Prahy 11, od nás jižního města. A vlastně, jasně, ale váš syn chodí na jedenáctku, dokonce na pošepňák, který jsem vychodil kdysi já už jsem současnou paní ředitelkou Havlíčkou, která tam vlastně byla za mě a byla tam v té události, tak já jsem znal už jako žák, potom později jako politik tady, tak mě ta kauza vaše zaujala, ale řekněte pro naše posluchače a diváky, kteří nevědí, co se vůbec stalo, popište tu historii, co se vlastně stalo vašemu synovi konkrétně. Stalo se to v září 21, že jo, což bylo, že jo, ještě bylo to covidový období. Ten inkludovaný žák, prostě to byly, že jo, děti ve 4. třídě, tam napadal prvňáky. Můj syn jim šel pomoci a on ho říznul klíčem od své skříňky. V oblasti loktu levý ruky má tam jizvu cca 8 cm teďko. Jo. Protože máme syna ve střídavý péči a on byl tenkrát v péči matky, škola mě vůbec neinformovala, ačkoliv prostě škola jako ve spisu žáka má informaci, že, prostě, že střídavá péče, je tam samozřejmě ten rozsudek součástí toho spisu, že má prostě informovat o závažných událostech samozřejmě oba rodiče, to se nestalo. Jo. Sranda je třeba, jak tomu přistupoval, co mi říkal syn, přímo jako v té družině, ve vedoucí družiny, pan Sedláček, tomu ještě teda ten žák je vietnamskýho, ale to ničím jako nesouvisí, tak mu říkal, že pokud to uděláš ještě jednou, dostaneš poznámku. Prostě o někoho řízne, udělá mu prostě 8 cm šlinc a prostě dostaneš poznámku. Jako. Úplně jako šílený za mě. No a já jsem tu věc chtěl řešit, pak jak mi to vyprávěl syn, a protože že bylo to covidový období, schůzka byla se zástupci družiny a školy domluvená, myslím, na začátek ledna 21, vlastně cca jako měsíc a půl po.
A ta schůzka byla zrušena, protože tenkrát se chtělo, že jo, aby všichni se ukazovali tou tečkou, jo, v mobilu. Jenomže v tu dobu už nejvyšší správní soud vydal samozřejmě rozsudek, že toto nařízení je prostě protiústavní a neplatí. Já jsem tam ten rozsudek jsem si vytiskl na to, a na tu schůzku jsem s tím vytištěným dokumentem šel. No ale prostě ne, schůzka se nekoná, my se s váma nebudeme bavit, prostě, jo, protože tam to fungovalo tak, že u té vrátní, u té školní šatny prostě je stoleček, tam se dělá nevím, školník, uvízička, prostě někdo, nějaký zaměstnanec školy a prostě zapisuje si knihu příchodu. Tak oni tam prostě takhle namalovali prostě papír, další sloupeček, prostě má tečku, nemá tečku. Já jsem si říkal, co jako nějaký uklízečce budou ukazovat jako své jako citlivé informace. Že? Abych to teda pochopil, tak ten žák, který zranil vašeho syna, tak vůbec nebyl potrestaný. Nedostal žádnou důtku, ředitelské napomenutí, podmíneční vyloučení, nic se prostě jako nestalo. Jo? No, ono, já jsem zjišťoval po té, že vlastně, když se to stane, řekněme v dobách družiny nebo v době družiny, tam jako prostředky jako dutka třídního nebo něco takového nefunguje. To prostě nelze jako aplikovat. Ale lze tam aplikovat něco jako podmíněné vyloučení z té družiny. To lze, nebo rovnou vyloučení z té družiny. A já se obávám vzhledem k tomu, když trošku předběhnu, protože jak se ty incidenty teď děly dál, já jsem protože znova napadl letos několikrát, že, syna, tak já jsem chtěl, protože škola si jeho rodiče pozvala do školy k nějakému dalšímu incidentu. Já jsem jim poslal jako tu fotku z té jizvy, co jsem si tenkrát udělal a žádal jsem paní ředitelku Havlíčkou, aby to těm rodičům ukázala. No a paní ředitelka mi napsala, že ačkoliv syn tu jizvu na ruce má furt a budete mít že, celý život, tak tam je odepsala tenkrát, že ta fotka má prostě nějaký jako pofiderní původ a že to se rozhodla na to jednání s jeho rodiči nezařadit. Jo, prostě to je ten jako styl paní ředitelky. Když se vrátím teda na začátek, jak se to stalo, tak jak se k tomu stavila paní ředitelka školy tehdy na začátku té kauzy? Jako... No, ona mi právě napsala, jak se vlastně ta schůzka kvůli jako té tečce jako neuskutečnila. Ona v nějakým oficiálním vyjádření, je to dohledatelný, tak mi napsala, že škola považuje událost za uzavřenou. Bez toho, aniž by to... Jo, přitom já jsem třeba nastudoval, protože když se stane úraz, jo, možná třeba pro další rodiče, něco takového ve škole, tak ono to v úvozovkách funguje jako úraz zaměstnání. Jo. Škola samozřejmě, to jsem zjistil, ze zákona pojištěná je, prostě musí být, že tady je to pojistitelem zřizovatel školy, že jo, městská část Praha 11, mají nějakou rámcovou smlouvu prostě přes všechny základky, jejíž jsou jako zřizovatelem. Jo. No a vlastně stejně jako když se vám něco takového stane, že jo, nahlásíte to, samozřejmě tak škola má nějakou knihu úrazů, kde to je zapsaný, no ale vlastně nějaký to poučení, jak postupovat dál, to samozřejmě musí dělat škola, stejně jako v případě toho úrazu toho zaměstnance. Že? A takový jako, kdyby se tenkrát, já nevím, jo, stalo, že když to řeknu svýma slovama, paní ředitelka by napsala, hele, omlouváme se, stalo se, prostě vyřešíme to takhle, jsme pojištění, dobře, prostě kluk dostane nějakou kačku, OK, neřeknu ani popel, tohle se nestalo. Prostě. To je šílený. A potom do té kauzy, co vím, tak nějak významně zasáhnul OSPOD, orgán sociálně právní ochrany dětí. To, tam se stalo co? No, protože začátkem 6. třídy, tedy vlastně loni v září, před rokem, oni dostali úplně novou třídní učitelku. A jako nikdo mi nemluví, já klidně, s klidným srdcem můžu říct, že prostě paní učitelka, řekněme, své třídnické povinnosti nezvládala. Pedagogické činnosti asi ano, protože učila přírodák zemák, jo, Eda oba předměty má rád, ale prostě v té třídě prostě týden co týden se děly nějaké jako brutální rvačky. A ne jako, že by se pošťuchovali, ale prostě loktem do spánku. Nebo jo, pěstí do spánku, loktem do obliče, prostě furt, jo, prostě MMA arena, jo, když to řeknu jednoduše, jo, v 6. třídě. Já chápu, že ty děti jsou extrémně živý, jo, chápu to, OK.
Ale prostě samozřejmě ta škola má zaručit nějaký jako bezpečný prostředí, že? To i dokonce říká, myslím, školský zákon. Ano. Jo. A mě už to prostě jako rodiče nebavilo, tak jsem prostě začal ty věci řešit a samozřejmě ta pojistná odala, když se vrátím trochu k té jizvě, ta má, řekněme, expirační lhůtu 3 roky. Tak jsem to k tomu prostě připojil, požádal jsem Českou školní inspekci a odbor školství tady na Praze 11 prostě o nějaký, že, konzultace a součinnost, protože ten vyhýbavý styl paní ředitelky se mi jako vůbec jako nelíbil. No a probíhaly tam, že, další konflikty a protože já jsem požádal o tu součinnost, tak když se vrátím k vaší otázce, tak paní ředitelka mě prostě udala na OSPOD. A na tom OSPODu já jsem byl nahlížet do spisu, tam se o mě píše, že jsem rasista, sexista, agresor, asociál prostě, já nevím, tam už asi, když si z toho budu dělat srandu, tak chybí, že já nevím, pojídám malý děti a podobně, jako jo, takovýhle jako nesmysl. Já když jsem tam přišel, tak ta paní referentka mi hned, nebo když jsem se s ní domluvil na to nahlížení do spisu, tak mi hned říkala, jakože nechápe, proč jí ta ředitelka, proč jako ta ředitelka ten OSPOD kontaktoval, protože prostě tam vlastně v Osinovi není vůbec nic. Takže místo, aby paní ředitelka vyřešila ten problém na škole, co má, tak ještě začala jakoby dělat zle vám a udávat vás. Tak, přesně tak. Já jsem tam pak byl podávat vysvětlení. Za mě ten OSPOD je uzavřená věc. To proběhlo letos na jaře. A samozřejmě, protože paní ředitelka tam nakydala tady to jako zvěrstvo o mně, jo, tak samozřejmě první otázka vedoucího spolu byla: pane Avrovan, uvědomujete si, že ohrožení mravní výchovy nezletilé u nás trestný čin? Jo, takhle to začalo vlastně to vysvětlování na tom OSPODu. Jo. A já jsem jí řekl, já si to uvědomu samozřejmě, ale nic takového se neděje. A protože, že jo, mám tady ty věci s tou školou, s tou výzvou, že jo, jako zdokumentovaný, tak jsem jim tam prostě ukázal tady ty všechny ty dokumenty, tu výzvu a tohle. A vlastně ten OSPOD mi řekl prostě doslova, že od paní ředitelky, že to jsou estébácký praktiky. Prostě, jo, samozřejmě to není v protokolu, jo, to bylo jako mimo. Jo. Ale zajímavý ještě na tom OSPODu je, že ten OSPOD paní ředitelce odpověděl samozřejmě, protože má povinnost, jo. A tam se prostě píše, že jsem jako normální rodič a jak já jsem jí prostě popsal to, co se ve škole děje, že ty rvačky a tady to, tak jí doporučil nějakou neziskovku, která prostě se zajímá nějakýma tady těma sociologicko-psychologickýma výzkumama ve školách a tohle. Stojí to samozřejmě nějaký peníze. A když jsem teď na konci června byl nalížet do spisu znova na tom OSPODu, tak to je poslední věc, co v tom spisu je. Paní ředitelka na to ani neodpověděla. Jo, takže jestli to můžu v podstatě jako protáhnout, tak vlastně když paní ředitelce nevyšel OSPOD, tak teď aktuálně je, že nám je podala trestní oznámení na policii ČR. Takže místo, aby vyřešila problém ve škole, tak jde prostě po vás jako stěžovateli, jako otci poškozeného dítěte. To je šílený. A vlastně, když jsem dobře pochopil, tak vlastně ten žák, který napadl vašeho syna, tak stále do té školy chodí s vaším synem. Je vůbec nějaká šance, jak ještě můžete jako syna dneska bránit? No, pamatuju si, že v nějakém zápisu na odbor školství bylo, že odbor školství tady na Praze 11 vlastně doporučil škole, že by toho žáka prostě přestěhovali do jiné třídy. To se nestalo. Díky vlastně těm komunikacím mezi mnou a školou a pak vlastně, co jsem to jako eskaloval na Českou školní inspekci, to mimochodem ani v tom, ani na té policii, ani na tom OSPODu paní ředitelka nezmiňuje, že Česká inspekce označila moji stížnost jako důvodnou, že stěžovatel má pravdu. Jo, to se nikde neříká. Jo. Ale tam díky vlastně té mý aktivitě došlo k tomu, že ve třídě se změnil třídní učitel.
Jo, to od vlastně teďkon toho posledního pololetí. Za to jsem strašně rád. Je to pan zkušený učitel, je dokonce zástupcem paní ředitelky. Učí je matiku a zeměpis. Syn ho má rád, byli na škole v přírodě. A když byla nějaká třídní schůzka ke konci dubna, tak já jsem mu to říkal do očí. Jsem rád, že jsem, říkám, asi díky vaší snaze, péči a zájmu, jsem rád, že jsem od syna už dlouho neslyšel, že by ve třídě nastala nějaká takováhle prostě brutální rvačka, kdyby se udála. Jo, takže vlastně změnila se vlastně třídní učitelka, třídní učitel chlap, a on, co ho znám, nebo co jsem se s ním bavil, on má fakt takový jako příjemný, je prostě vtipný učitel, normální učitel. Tak to je aspoň mírně pozitivní v celém tom příběhu, tak držím palce, aby pan nový třídní učitel si zjednal respekt, aby to fungovalo. Nicméně, co jsem pochopil, tak vlastně z toho vyprávění vašeho, tak těch problematických žáků na té škole vlastně bylo nebo je víc, co tam se rvou a podobně, nebo jde jenom od toho jednoho konkrétního, který napadlo? No je tam víc, dokonce jich jako i víc jako ve třídě, jsou mají i různé národnosti. Samozřejmě, že všichni víme, válka na Ukrajině, nikdo to jako neschvaluje. Prostě, že ty lidi, co sem jako přišli, zvlášť že ty, s těma dětma, tohle, ty to mají samozřejmě těžký, to prostě nikdo nepopírá. Ale prostě zvláštní, že třeba, když, já nevím, ve čtvrtý třídě učitelka vlastně vede, pouští vlastně video z druhý světový a na tom videu se samozřejmě objeví, že Hitler, tak prostě ten žák se prostě během hodiny postaví a zvedne pravačku prostě. Jo. A tady to jsem, protože už to bylo taky po několikátý, nebo veme třeba kružítko a do školní lavice vyrejvá prostě svastiku. Jako. A nepřemýšlel jste po tady tom všem, než přišel ten nový třídní učitel, že byste syna vůbec jako dal na jinou školu? No, když to člověk tak jako pragmaticky zváží, teďkon, že od září si jim pojede do 7. třídy. Jak jsem říkal, máme ho ve střídavce, dokonce i ta škola, protože on tam chtěl, matka to nechtěla, takže prostě o tom bylo soudní řízení. A vzhledem k tomu, že jak je to prostě další jako nejistota prostě podat novou žalobu a hlavně díky všichni, nebo všichni víme prostě ta rychlost těch soudů, tak si myslím, když by to ten soud rozhodl, tak on už bude dávno na střední škole. Prostě. Rozumím. Já jsem teda ještě, co mi teda doporučil jeden člověk v diskuzi, udělal jsem třeba i to opatření, že jsem teď syna přihlásil v létě na příměšťák, kde byla Krav Maga, což vlastně, ale bylo to takový, on se to strašně chválil. Bylo to takový jako v podstatě skautský, že se učili přelanit řeku a vázat uzly, měli tam zdravovědu, ale třeba asi 80% bylo, že tady ten obranný styl. A docela mě zarazilo, že co jsem říkal, že po tom prvním seznamovacím dní tam asi 90% dětí řeklo, že se tam přihlásili prostě kvůli prostě násilnostem ve škole. To je šílené. Na tomu trošku mířím a dalším dotazem jsem se chtěl zeptat, pokud by se někdo z diváků, posluchačů dostal do podobné situace, že jeho dítě bude šikanováno, škola to nebude ochotna řešit a bude čekat podobný stres jako vás, co byste poradil ostatním rodičům, jak se mají zachovat, jak to mají řešit? No určitě pokud narazí na nějakého takového člověka, jako je paní ředitelka Havlíčková, která prostě se tu věc celou dobu snaží jako zametávat pod koberec, tak prostě opravdu se nenechat odbít. Jo. Můj syn cítí od té doby, že prostě samozřejmě jako jeho táta prostě budu prostě za ním stát. Jo. A tady ty věci prostě ospod policie. Jo. To jsou prostě jaký zoufalosti, že já se tomu v podstatě směju. Jo. To je vidět, že paní ředitelka prostě tím jenom dokázala, že ona má máslo na hlavě a prostě dělá tady ty uhybný prostě manévry s cílem jenom poškodit. Takže doporučujete nevzdat se, oslovit Českou školní inspekci, tam ta vám dala za pravdu, snažit se oslovit politiky, radního pro školství, odbor školství na městské části, nenechat se odbít. Určitě to nenechat plavat a prostě samozřejmě o těch situacích s tím dítětem doma určitě komunikovat, prostě co se děje,
Jo, protože říkám, na podzim to bylo v podstatě každý týden, mi prostě říkal, že prostě nějaký takovýhle nesmysl se tam uhrál v té škole. Jo. Tak já jsem rád, že to aspoň má nějaký teďka pozitivní trošku směr, zaplať pánbůh za to, určitě. Ale každopádně po tom, co jste si prošel, zažil na vlastní kůži se synem, myslíte si, že vůbec ta inkluze v českých školách je takhle udržitelná? Ne. Prostě já prostě zastávám názor po té, co opravdu to denodenně cítíme na vlastní kůži. Prostě zastavme to. Prostě zastavme tady ten hloupej nesmysl, tady ten hloupej experiment prostě na našich dětech. Dejme jim prostě to vzdělání, tu kvalifikaci, aby prostě uspěli pak prostě v tom konkurenčním boji na trhu. Ale prostě tohle prostě nevede. Prostě jo. Jak jsem říkal, učitelům to přidělává práci, ty děti cítí obrovskou nespravedlnost. A vlastně ten dopad je takovej, že třeba v té třídě, když třeba mají nějaký takový jako volný den, že třeba rozbourají lavice a prostě něco vystřihují jako na výtvarku, jo, když mají nějaký jako takový volno, tak ten kluk prostě sedí sám v rohu. To je ten dopad. A přeci, když se ta inkluze zaváděla, tak ten jeden argument byl, aby to bylo prostě rovnost. Všude slyšíme dneska prostě rovnost, rovnost, rovnost. Ale u té inkluze je vidět, že to je prostě opak. Prostě ty lidi, kteří o tom rozhodovali, přemýšleli, s tím prostě vůbec neměli žádnou zkušenost, den o den, vůbec. Jo, to bylo nějaké rozhodnutí od stolu. Tečka. Zastavme to prostě. Martine, děkuji za vaše zkušenosti, děkuji za rozhovor, držím palce, ať už je to lepší se synem a s vašimi starostmi i všem ostatním žákům na ZŠU Pošepného, aby se tam lépe fungovalo a uvidíme, jestli naši politici s tou inkluzí třeba něco udělají. Děkuji za rozhovor. Já taky děkuji, já budu doufat. Dobrá zpráva je, že 1. 8. nastoupila nová paní ředitelka. Tak si držme palce všichni. Díky.